Hej, a tady, když zapneš to topení, víš, jakože tady do fullu, tak to bude topit? Tak to zapni klidně potom. Nebo klidně hned, jako. Akorát to nebudu dávat na nohy, dám to na nohy. Mně to jedno, dej tě to úplně, no, dej to kam chceš. Děkujem. Jsou pičo. Vladix, Kroměříž je taky náš do piče, ne? Měli bychom to nějak zavdat, ale vůbec nevím kam jít. Proč, než jsme to projížděli? Já vím, ale jsou to takový nervní tady. A máš zaplou kameru? Kamera je zapla, jasně. No tak dýchej, piče. Mám zaplou dálky, ať něco vidíme. Vůbec. Tady to bude osvětlený, ne do piči. Já nevím, oni mají taky zaplou ledku, je? Zbytečně, gujou. Víš, kolem balíčku a jedeš do piči. Full gas, vole. A zahřej si to trošku. Víš, jakože, jeď. Retarder zprava, doleví za gumu, jeď full. Pravá jedna dlouhá, 50 retarder zleva, vrať se do pruhu. Pravá jedna dlouhá, vrať se do pruhu. Jo, retarder zprava. Zleva, promiň. No, kam tady doleví ho? Rovně. A teďka bude kolem balík doleva, jo. Vidím. Dobrý. Drží to, ale jo, chytá se to, pičo. Jeď rovně. Tak. 80 za gumu, jo, jej, tak krásně, vole, vyšležu, přesně, vůbec, vrať se do pruhu, retarder za gumu, už to chytá, cítíš to? Asi jo. Tak, tady to, asi dobrý, jeď, a protáhni, pičo, dobrý, tady to bude klouzat jako kunda, jo, tady je dobrý, grip, tak, pomalu, dobrý, tak, klouže, a grip, vole, dávej, za gumu, vůbec nevím, vole, úplně nevím. Jeď, furt gaz, levá dva dlouhá, brzda pravá tři, doleva tři, 80, dobrý, krása, levá pět, zakašnu, tak, dobrý, grip, tak krásně, předej si, ano, krása, pravá pět, do 50, pravé pět. Co mám dělat do piči? Nevím, v klidu buď, netlač na něj, vole, dolevý pět kop, 80, předejdeš ho na hlavní, buď v klidu, teďka. To nedám tady. Problikni ho, piča, víš, piča, vole, kreténa. Flipl, vole. Pravá pět, hned, retarder zleva, kaž. Nevím, vole, tady si to začekraju. Tak, a grip, dávaj. Problikni ho, piču. Problikej ho, kreténa, ber ho, pičo. Mě nepustí, vole. Ber ho. Jo, pustil, jeď. A, krása. Rovně. Jo, promiň, a doleva, krása. Za balík, pěkně, za gumu. Tak a zase zleva, nadej si krásně zleva do protisměru. Držu, kurvo, dobře. 80 brzda retarder zleva. Za gumu, promiň, 80, bude, pěkně, a protáhni krásně, víš. Ten klouž je tady, kde byl. 80 retarder, zleva, na ne. Fakt, pičo, rovně. 50, levá dlouhou. Ty jsi dement, vole, hej hochu. Já jsi znovu, pičo. Jsem to říkal, vole, kam jedeš, couvej, vole. Ne. Má se to jedná mě s tím dvakrát, že? Dvakrát se to má jedná mě s tím? Debile. Hochu. Vlady, dvakrát nám mě s tím. Dík.